Get on the gas. Slogan, který si teď člověk bude muset zapamatovat, protože tohle používá původně katalánská značka GasGas. Jak všichni víme, přestěhovala se do Rakouska, protože společnost KTM, respektive Stefan Pierer, si ji vzal pod svá křídla a teďkom představuje modely pro rok 2021. Je až neuvěřitelný, že GasGas představuje ostrý Endura a Triali jenom kousíček od svých nový základny v Matigofenu a fakt bych nikdy nevěřil, že se na ostrým soutěžáku svezu v Rakousku, kde to je zelený až na půdu. Ale trať, to je velká paráda, je to klasický takovej ten les, který známe, krásný endurko, cross country, kořeny, výjezdy. Značka GasGas, každý ji známe vlastně z trialu. Ten trial je pro ní hodně charakteristický, to znamená, máme tady dneska i trialové motorky, ale tahle prezentace se točí hlavně kolem Endur, modelové řady, která čítá dvě čtyřtaktní Endura a dvě dvoutaktní Endura. Když to vezmu od začátku, tak jsem si nejdříve zkoušel 250. Ta 250 ve čtyřtaktu je hodně příjemná, uživatelsky příjemná motorka. Čtyřtaktní vypadá. Tahle motorka člověka tak rychle neutahá. To je fakt. Zase je pravda, že je potřeba na ní víc a častěji zřadit do toho fungovat se spojkou a využívat střední pásmo a vršek. A kdo je zvyklý využívat ten spodek motoru třeba ve výjezdech, tak třeba by s 250 ve čtyřtaktu nebyl třeba úplně spokojený a potřeboval by aspoň 3 pade, 4 pade. Ale mně se líbí, jak je ta motorka krásně čitelná, neagresivní a přitom mršná, obratná. Ale potřebuje dostat pořádný kous. To teda jo. Líbí se mi její pérování a podvozek, který mě a mojim vlastně mojim nějakým dovednostem a mojí kategorii vyhovují. Není to moc tvrdý, je to tak akorát nastavený a s tím terénem, s tou cross country tratí, která tady byla, si to krásně rozumělo.